lidi, vítáme vás u našeho Druhého let's play. ne, prvního let's play na Minecraft, nebo není to let's play, je to ukázka serveru, se zblblej. Potom někdy i budeme dělat let's play, já, Hojojo, představ se, Čau. Zár, a tady ten cápek, jak se jmenuješ? Co ty, Sackboy? A tenhle server je náš a A budem rádi, když se připojíte. budeme rádi, když se připojíte, je to na stránkách. Tady Když on to tady šel sklidit, ono to ještě nebylo hotový, on to sklidil. Tak sorry, já jsem to chtěl vyzkoušet. Ty ale vole, Jirko, tak si toto. Tak tady má dům, kdo? Zde bydlí Hojojo, soukromý pozemek, takže tam jdem. Je, sedačky. Kdo tam asi bude bydlet? Minecrafták. No, to je no, už je to trapný. Je, tamhle mám ještě, jak jsem chcípnul. Mhm. Hej, ty jsi vlez do domu? No tady nic Jo. nemá, to je strašný. No teď jsem ho ještě ani nedostavil. Ani střechna ještě není hotová. Tady je nějaká veřejný spawner něčeho, potom děláme, že to budete moct zabíjet a všechno. Zapalovat. Ne, Jirko, ty debile! Nejsem žádnej... Co děláš? Dělejte něco, nahajkujte! Jste fakt strašný, nehorázný blbci! Svého já? Jeho tady už za to jdu zpeskovat, zbít a ty mi říkají, že jsem nehoráznej blbec, to jsi dobrý. Jste fakt strašný. S váma je žít. Ty to nechápu. Zbiju. Já nechápu tebe, Jirko. Vážně Jo, já nechápu jeho. No to je jedno, necháme je tady pobíhat. Fajn, jak se budete vařit slepice na kritika, ne, počkej, já jí chci dát kritika, počkejte. Se na mě tak hezky dívá. Ne. Ty vole, já jí ten kritika snad nedám. Nečurák. Jo, já jsem zmátil Hojoja. A teď jsem se ztratil ve Ty vodě. vole, Jirko, Hojojo, ty jsi fakt magor. Au. Zombie. Pomoc. Tak, Pomoc. tady- Haďa. Tady bude veřejná rozhledna. Jak vidíte, Tak když ještě, by věděl, kde je ta rozvaření. ještě tady není hotová, jak vidíte, tady je jenom část. A vždycky, když stavíme, tak samozřejmě si to dáváme na Creative Mode a No. potom si to vrátíme. Tady má dům ten, co tu má? Gold Hole. Kdo je Sackboy? Jo, jasný, že jo, takový hacky. Co? Takový Tak já tam hacky. chci doletět, že jo? To je creative mode, nejsou hacky, tak když je to v Minecraftu, tak to hacky nejsou. Tak já se zase přepnu, Tak. takže... Co tu máme? Tady je ta automatická, to ukážu vám potom výrobu, ale... Jsem mrtvej, jsem mrtvej, jsem mrtvej. Zlatý. A tu mám díry ve světě zase. Tak. Jsem mrtvej. To nemá na generovaný svět, a tu mám díry. Seru na vás. Si to běž už. Hej, počkej, já se rekonektnu a teď mám lagy. Tak jo. Ježíš, prostě se ho... Hej, hojojo, kde jsi? No a to by byl asi... Se naštval. To by byl pro Hej, dnešek... počkej, tak ještě něco, teď jsme to měli krátký to video. To by bylo asi pro dnešek všechno. To by bylo asi pro dnešek všechno a... Čau u dalšího videa, tam už budou mnohem víc věcí a... A bude to lepší. No, čau.